Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Blíží se nám duben. My dneska nahráváme skoro v reálném čase. Na 2. dubna bylo ohlášený, nebo na 3. v Evropě, na 3. dubna byl ohlášený, bylo vyhlášené vypuštění rozšíření pro Hearthstone. Blackrock Mountain. To je jako Naxxramas, ne? Mělo to potřebovat spoustu peněz. Takže ten týden se bude sestávat takhle pro mě z vydělávání peněz. Takže budou to souboje. Budou to souboje. Ty máš dneska problém se vymáčkat. No ty nic neříká, budou to souboje odpočinkový po většinou. Já nevím, co chci říkat. My nepůjdeme na rank. Možná půjdeme na rank, no asi tenhle ten měsíc nebudeme se snažit probojovat co nejvíš. No, tak už máš jenom týden, to máš. Z toho důvodu, že... No to je jedno, no na konci by to mělo být nejjednodušší. Protože všichni ty dobrý už by měly být co nejhodně vysoko. Když kdo ví, no. No. Protože nás posledně na 20 rozšmelcoval někdo, veď, konce měsíce. Tak nebo možná zoufal. Ale finance, jo. Když jsi dobrý, tak se třeba dostaneš během jednoho dne na nějakou dobrou pozici. Co děláme s tím pyromancerem? Vidíte? Tak jo. Vidíte tady naši zbraň, to jsme nedávno dostali z nějakého balku, že? Arénovýho. Pesní útok za dvě. Pavon před. Tak zele bobe. To máš. Doufejme, že nic. Je to zele bob. Zele bob, no. Zele bob. Žere bob. Zele bob, jo. Žere bob. Má tam l, to není. Žele bob. Třeba si to přeříkává jako verliba. Jo. Velryba. To je verliba je stejně lepší než velryba. Verliba je lepší, no. No právě. Žere bob je taky lepší. Že by to byl tenhle nepříjemný typ androida. To se mi zrovna nelíbí, moc musím říct. Jestli nás chce. Takhle extrémně silnýho pavouka. Je, že to, že jestli nás chce na karty dostat, tak to může zkusit. Možná, že se mu to povede. Jak na karty? No, vydržet až do konce a neumřít, a nám, že by nám došly karty. Některý druidi tak hrajou. Když vytáhnou tuhle kartu, tak to většinou znamená, že to je přesně tenhle ten typ druida. Takže naše jediná šance je zabít ho dřív, než se rozjede a bude mít všechny ty léčicí nesmysly. Tam určitě zabije pavouka. To nevíš. To může mít zabít. Uvidíme, co dělá. No tak dobře, takže to není tenhle ten typ druida, jenom prostě... Proč? Tohle co by neměl mít Mildruid. Takže máme 5, to znamená... No krokouška, ne? Přemýšlím, jestli využít tady naši jo, hele, pašátko, dostali jsme pašátko. Nebo tam ještě přihodit nějakou dvojku. Přihoď dvojku. Dobře, no. Utoč, když máme útoční prase. Musím utočit, no. Co to zbraní, to ne? To si zatím necháváme, když by se tam objevilo něco, co by bylo hodně sestřel. Kdyby nám přišlo do ruky druhá, já ani nevím, jestli máme dvě. Možná ne. Na mě neptej. Možná, ale jo, jako... Hele, s Hunterem jsme nehráli tak dlouho, že? Betler. Tak to možná bude tenhle ten typ druida, který nás chce udolat výdržností. Čemu takže máme dvě. No, zabil ho a... Ten nás bude chtít udolat výdržností tenhle ten. Kolik máme útok? Máme šanci toho Deathlorda zničit. Máme. Máme, ale... Hele, máme druhou zbraň. Potřebujeme zničit co nejrychlejš. Go znič. A zničíš tohle kolo. Pokud možno s co nejmenšíma ztrátama. Headlands to, když dáš. Já vím, no to je škoda. Já zkusím nejdřív. Jestli to nebude posilovač. Není, je to obránce. Taky dobrý. Co můžeme zachránit? Asi nic. No můžeme...
To jsem měl sakra zahrát tu zbraní dřív než to. Teď to může posílit tohle to zvíře a no, je to v kýblu, musíme teďko použít. No, taky to poznal, že to je chyba. Tak, něco pěkně mám vyčaruj. No. Myslím, že to bude opravdu ten druid, který jde potom po té výdržnosti. My musíme dostat dřív, než si vytáhne všechny ty karty, který nám znemožňují zabít. Další stát. Tak máš 7, 8. Co ještě máš nepěknýho? Další na. Dobrý, hlavně, že je použil, no. Doufám, že tam nesuší Tree of Life a takové věci. Hulkmaster, no. OK. Cleric, OK. Co dej? Co? Tak to Tree of Life bych za chvíli čekal, že dá. To je. Ozdravení všech charakterů, automat potřebuje 9 many. Možná dá Naturalize. Přemění nám to na stromky. Ale nebo jestli přežije tohle z toho následující kolo. Tak. Force of Nature. Naštěstí toho nemá chtět zkombinovat, budeme mít to jenom. Máme tam dít, ale to možná zvládne. Možná to druhý kill command. Výborně, takže jsme vyhráli. Chudák. Proč tím na furt provokuje? Čím? Těma jedničkama. Proč ne? Když už víš, že jsi vyhrál. Tady task ho dostaneš. Je to. Tak ahoj, jele babek. Mildrůj, to je dobrý. Ovšem proti agresivním dekům, nebo dekům, který můžou být agresivní, mu to občas nevyjde. Možná, že... No teď nedostal se tomu, aby se mohl rozvinout. A my jsme ho zahltili. Takže se příště se uvidíme. Mějte se. Tak jo. Ahoj.